Čusbus, zdraví vás Fejta, zahrajeme dneska se Spikem jedno bravko. Po dlouhý době, sorry, že jsem to nehrál dlouho, nenatáčel a nehrál i. Já jsem hrál FIFU. Takže zahrajeme si bál. Dneska to bude takový jiný. Pojďte týpci. Je to furt to stejný. Když budu mít stream, nevím kdy. Ale až někdy budu mít stream. Hele, dali jsme gól. No tak si s váma zahraju bravku. Jestli dejte odběr a zahraju si i s váma. Chcípnu. Další je dole. Hele, bude to rychlá hra? Nebude. Tak si zahraju ještě pak jednu. Tak pojď, týpci. Hop, boom. Pojďte. Mějte to ještě tam. Gól. Hele, zahrajeme ještě jednou. Bylo to rychlý. Play a game. Nice. Kdybyste chtěli nějakého jiného brawlera, napište mi ho, já vám odpovím, jestli ho mám já. Víte, jak se jmenuji, už jsem vám to v minulém videu ukazoval. Tak. Jestli teďka vyhraju, tak každý den budu natáčet bravko. Můžete mi dát i nějaký friend, jak se jmenujete, já vás si přidám. Takže zpátky k té hře. Vyzkoušíme tady zabít tohodle. Nice. A tam hodím něco, hopa. Zpomaluju ho. Umře. Zabil jsem ho. Takže jdeme dál. To stejný. Kdo hraje bravko, napište mi to prosím do komentářů. A koho štve, že furt říkám, ať to napíše do komentářů, tak ať to zase napíše do komentářů. Možná dáme gól. Dal jsem gól, yes. Yes, dal jsem gól. Takže jdeme. Tady hodíme když tak proto, kdyby tam někdo vešel. Víte, co se nikdy